Cobra 3,5 HP. Je to turistický model, je to rok výroby 1925. Tenhle ten motocykl pochází od Junka, ze zastoupení od Junka z Hradce Králové, tady je i ten, ale je to německý, ještě tady někde mám český. Má to pán od Hradce, kde vlastně to získal jeho děda někde za první republiky, nějaký ježděný. No, jak to tak bývá u motocyklů z Čech, tak většinou doznali hodně velkých úprav. Jo, tady jako opravdu jako zachraňovat něco odsud, to je fakt něco šíleného, protože to je 100krát předělaný. Tady největší taková škoda jsou dvě věci. A to je to, že tam jsou napletený 19 rávky, měly by tam být velký falcáky, tady je to vidět, jo, to je prostě jak u Endura blatník. Takže velký kola a za druhý je už předělaná vidlice. Tam by měl být Brampton Biflex, který má ty péra takhle dopředu a vlastně se nekejve to, ale kejve se nahoru dolů, ale ještě dopředu dozadu, jo, na těch pružinách. A tady je to takový porůzně povařený, ale tak vidíš, no, je to po tom dědovi, no, tak se to nechalo. Co mě teda jako zaráží, že se tam dochovalo skoro úplně všechno na řídíkách, kromě téhle páčky, tu jsem dodával já, protože to bylo udělané na spojku na nohu, jo, což se spojkou na nohu nejde jezdit, jo, to je totální nesmysl. Samozřejmě tohle to už bylo rozmácený, tak to už pán už tenkrát si je nechával dělat nový. Tam ty kolečka, ty jsou taky z toho motoru, protože tady se musel dělat celý komplet rozvod s vačkama, protože tohle tam bylo, jo, vačky prostě dovařený triodínou a kolečka napůl sežraný, jo, to jako, takže to jsme vzali a vyhodili a teda pán to měl, já jsem to renovoval to nějaký pán a takhle lidi jsou schopní to poskládat zpátky dohromady. Tam nešla ani trojka, tam byla, takže se převodovka vyndala, všechny ložiska byly v háji, ty byly rozsypaný prostě, jo. Palcový ložiska, no tak je nemáme, tak je tam dáme zpátky, to je jedno, že jo. Takže já jsem to předělal na metriku, protože tam už to nešlo jinak. Tam běhá přesuvník po takových jezdcích, to jsou takový dlouhý kameny a ty jsou pronejtovaný skrz, ty nejty byly všechny vylezlý, takže o to se to kolo šprajcovalo. No. A v neposlední řadě teda hodně velký problém byl karburátor, teď to teda jezdí na karburátor z kejvačky, z malý, protože ten amak, co tam je, ten odpařovací, to na dnešní benzíny absolutně nejde seřídit. To drží volnoběh,
a nejede to k zatížení, anebo to nejde ani nastartovat. Jo? Nejde to ani tak, jo? Takže to jezdí to na tohle, jezdí to nějak, no, tak člověk od toho nemůže počítat zázraky, má to 4,5 koně nebo kolik. To 350, takže každý kopec 2, tam trojka je mrtvá, ta prostě jede akorát po rovině, ale tak člověk mu to odpustí, že jo, oni mu za 2 roky nebo skoro za rok a půl mu bude z toho, že jo. Aspoň, že to prostě běží a vrčí to, no, ale říkám, no, tady je opravdu bylo špatně to, že ano, udělalo se to na oko, aby to vypadalo, ale mechanika, všechna prostě špatně, jo, to všechno předělat v tom. No, teď ještě, když jsem to zkoušel, no, tak tam byl nějaký kohoutek kompresní, no, tak z něho ulítla ta páčka, že jo, protože to tam bylo nějaký takový, já jsem si toho nevšiml, to bylo zajištěný, že to bylo nějaký roztemovaný, to samozřejmě tím teplem a těma rázama se to povolilo a vypadlo to ven, no, takže tam se to ještě něco pak předělat. Má to automatický mazání, což je akorát, že se to zmáčkne, povolí se ten a hlídá se tady, jestli to kape. Ale to je celkem spolehlivá tato věc, takže, no, takže teď akorát to vlastně vzít a nějak to rozjezdit. No. Jak ty si s Humber značkou už nějakou zkušenost měl? Jo, dělali jsme i auto válečního boxe. No, to je hodně vzácná věc, takže to jsou 2 věci jako Humberový, s kterýma jsem měl co dočinění. No. A kdyby někdo chtěl, víme ještě o jednom. Je relativně jako něco na něm chybí, ale není za špatnou cenu, má originál vidly, nevím jestli teda už si nepamatuju kola, má nádrž v původní barvě. A něco tam chybí, ale není to zas tak strašný a je taky tady odsud z Čech. No. Tak nám když tak napište, kdybyste chtěli taky takovýhle podobnýho Humbera. No.